tady víc než 1000 let stará kniha. To je prostě opravdu velká, velká vzácnost. Je ve sbírkách... Můžu si na ní tačku, až mám. Můžete, jenom ji neupustíte. Je těžká. Prosím vás. Jsem snad měl knížku v ruce. Takovou? Takovou, ne, Pet, abych si ty odznaky sundal, ale... Je to těžká, jsou zálažky, tak... No.